Smůlu měli v minulých dnech pěstitelé marihuany na Uherskohradišťku. Prvním z nich byl 32-letý muž, který osadil rostlinami konopí celou zahradu domku v Ostrožské Nové Vsi. Musel se ale dívat na to, jak policisté odřezali 29 rostlin a zabavili i 30., která se už sušila v kuchyni. Nejednalo se o žádného amatéra. Policisté prověřují informace, podle kterých drogu prodával až v Praze. Zabavené množství by mu vyneslo asi 1 000 000 korun. Pěstoval totiž kultivované odrůdy konopí s vysokým obsahem THC. Mezi zajištěnými rostlinami byly odrůdy například blueberry, El Niño nebo train. Semínka těchto rostlin pachatel nakupoval přes internet. Marihuana rostla také v Kostelanech nad Moravou, kde si náruživý 30-letý kuřák vysadil 13 rostlin. Z jejich sklizní se už ale namáhat nemusel. Obstrali za něho hradiští kriminalisté. Muž tak přišel o několik let poklidného kouření a může také přijít o několik měsíců svobody. Třetí políčko objevili policisté v lese nedaleko Uherského Ostrohu. 17 rostlin na něm zasadil 23-letý mladík. Spolu s kamarádem se je pokusili sklidit pod příkrovem tmy. Ke své smůle ale nebyli v noci v lese sami. V té době šli myslivci na čekanou, uviděli zaparkované auto v lese a svědomitě zavolali na policii. Ostrožští policisté vyjeli na místo, začali řešit věc jako přestupek zákazu větí do lesa. Policisté se domnívali, že se jedná o pytláky. Místo zvěře však našli v autě pytel se sklizenou drogou. Pachatelům všech případů hrozí rok vězení za nedovolené pěstování rostlin obsahujících omamnou nebo psychotropní látku. Až do začátku října si strážníci v Dačicích museli pro zajištění dopravní bezpečnosti pronajímat radar pro měření rychlosti od soukromé firmy. Právě proto se město rozhodlo zřídit pro svou policii radar vlastní. Ten posloužil i během víkendové akce, při které si řidiči mohli zkontrolovat, zdali tachometr v jejich vozidle ukazuje správně. My nechceme působit jenom represivně na řidiče, chceme vycházet jim taky vstříc a pomáhat jim, takže jsme se rozhodli my jako městská policie v součinnosti s městem udělat tuto akci. Celé odpoledne tak policisté měřili rychlost vozidel na silnici mezi Dačicemi a Bílkovem. Nemálo řidičů se přijelo přesvědčit o tom, zdali právě jejich tachometr funguje tak, jak by měl. Máme stanoviště asi 200 metrů vpředu, vezmeme si iniciály od řidičů, číslo vozidla. Kdo chce od řidičů poslat fotku mailem, tak mu pošleme výslednou fotku mailem, aby se mohl podívat, jak je. Radar bude samozřejmě používán především pro zajištění bezpečnosti v obcích. Budeme měřit hlavně obce průjezdný, jak je Velký Pečín, Lipolec, ale i ulice v Dačicích, i kolem škol. Vedle klasického kontrolování rychlosti plánuje dačická policie zopakovat i akci s měřením tachometru. Nový radar se jistě objeví i na dalších policejních prezentacích a nebo například na akcích integrovaného záchranného systému. Šest Broďanů a jedna Záhorovianka v současné době dojíždí do nově vybudovaného denního stacionáře v areálu nemocnice s poliklinikou. Zařízení, které slavnostně zahájilo provoz 11. října, vzniklo v prostorách bývalé záchranné služby a lékařské služby první pomoci a slouží pro dospělé osoby ve věku 18 až 60 let s tělesným, mentálním či kombinovaným postižením. Historicky tady ta služba víceméně chyběla, protože o nedospělé vlastně postižené osoby jakýmsi způsobem postaráno a jak si ti dospělí mají prostě smůlu a většinou ta péče přechází na rodinu. Pro tyto lidi si myslím, že ten stacionář je vlastně taková pomocná ruka, obrovská pomoc v tom, že po dobu nezbytně nutnou, jo, můžou tady zanechat toho svého člena rodiny, kde o něho bude dobře postaráno. Čtyřčlenný kvalifikovaný personál v čele s Lenkou Kovaříkovou vítá klienty po celý pracovní týden od 7 do 16 hodin. Maximální denní kapacita zařízení je 12 osob se sníženou soběstačností. Jednak se převlečou v šatně, potom mají bezbariérovou koupelnu i WC, denní krásnou, myslím si, že krásnou denní místnost a potom je tam relaxační místnost a hlavně snůzelen, který asi většina možná našich klientů ani jejich rodinných příslušníků nezná. Je to taková opravdu klidová relaxační místnost, kde za pomoci přítmí, hudby a na vodním lůžku dochází k takové relaxaci a sklidnění. Klidová místnost je navíc vybavená audio
biotechnikou, masážním křeslem a běžeckým trenažérem. Ani s přepravou nebudou těžkosti. V rámci celé investiční akce ve výši 4 miliony 600 tisíc korun totiž sociální služby Uherský Brod pořídili také dva prostorné automobily. Velkou část projektu zafinancoval regionální operační program. Městská pokladna přispěla necelými 900 tisíci. Hlavní představitelé evropských organizací zabývající se studiem totalitní minulosti podepsali smlouvu o založení platformy Evropské paměti a svědomí. Podpisu se zúčastnili premiéři České republiky, Maďarska a Polska. Hlavním úkolem platformy Evropské paměti a svědomí bude na evropské úrovni koordinovat studium a projekty související s vyrovnáním se s totalitní minulostí. Nyní nastává významný okamžik vzniku platformy Evropské paměti a svědomí, která byla v uplynulých třech letech pečlivě připravována. Tento moment nás nejen naplňuje radostí, ale je pro nás všechny i velkým závazkem do budoucna. Jsme připraveni se maximálně vynasnažit stát ve službě pravdy, jejíž poznání osvobozuje. Středoevropský region a čtyři země, Česká republika, Slovensko, Polsko a Maďarsko, ve svých moderních dějinách zažili dva totalitní režimy. Tyto dva totalitní režimy likvidovaly nejenom elity našich národů, ale zaútočily i na široké společenské skupiny, na tradiční vztahy, na tradiční kulturu a také na soukromé vlastnictví. Naše národy tomuto tlaku odolaly a nesou si výsledky tohoto tlaku a odolání od tohoto tlaku také do nových demokratických a svobodných poměrů od konce 80. let. Toto období nesmí být zapomenuto, musíme si ho připomínat, protože to bylo období boje za svobodu našich národů a jsem velice rád, že dnešní den vytváří příležitost pro podepsání spolupráce mezi institucemi, které se výzkumem totalitní minulosti zabývají, a to dokonce institucí z obou stran bývalé železné opony. Naše národy si pravdu o své historii zaslouží a já věřím, že vytvoření této platformy k nalézání pravdy o této historii pomůže. Šest Broďanů a jedna Záhorovjanka v současné době dojíždí do nově vybudovaného denního stacionáře v areálu nemocnice s poliklinikou. Zařízení, které slavnostně zahájilo provoz 11. října, vzniklo v prostorách bývalé záchranné služby a lékařské služby první pomoci a slouží pro dospělé osoby ve věku 18 až 60 let s tělesným, mentálním či kombinovaným postižením. Historicky tady ta služba víceméně chyběla, protože o nedospělé vlastně postižené osoby jakýmsi způsobem postaráno a jak si ti dospělí mají prostě smůlu a většinou ta péče přechází na rodinu. Pro tyto lidi si myslím, že ten stacionář je vlastně taková pomocná ruka, obrovská pomoc v tom, že po dobu nezbytně nutnou, jo, můžou tady zanechat toho svého člena rodiny, kde o něho bude dobře postaráno. Čtyřčlenný kvalifikovaný personál v čele s Lenkou Kovaříkovou vítá klienty po celý pracovní týden od 7 do 16 hodin. Maximální denní kapacita zařízení je 12 osob se sníženou soběstačností. Jednak se převlečou v šatně, potom mají bezbariérovou koupelnu i WC, denní krásnou, myslím si, že krásnou denní místnost a potom je tam relaxační místnost a hlavně snůzelen, který asi většina možná našich klientů ani jejich rodinných příslušníků nezná. Je to taková opravdu klidová relaxační místnost, kde za pomoci přítmí, hudby a na vodním lůžku dochází k takové relaxaci a sklidnění. Klidová místnost je navíc vybavená audiotechnikou, masážním křeslem a běžeckým trenažérem. Ani s přepravou nebudou těžkosti. V rámci celé investiční akce ve výši 4 miliony 600 tisíc korun totiž sociální služby Uherský Brod pořídili také dva prostorné automobily. Velkou část projektu zafinancoval regionální operační program. Městská pokladna přispěla necelými 900 tisíci. Několik desítek policistů České republiky se ve čtvrtek dopoledne shromáždilo před Jindřichohradeckým zimním stadionem. Důvodem naštěstí nebyl žádný ostrý zásah, ale cvičení. Nasimulováno bylo několik případů řádění hokejových fanoušků.
Pořadatelé sportovních utkání by měli policii informovat předem o všech rizikových zápasech. To znamená, že by měl mít vyhodnoceny jaksi mužstva, když přijedou, kde ty rizika jsou a které mužstvo hostující má problémové fanoušky a kde může dojít k nějakým potížím. Nasimulováno bylo několik druhů zásahů. Nejdříve policisté řešili nepokoje v kotli, potom případ, kdy fanoušci napadli pořadatele. Poslední zásah byl přímo před zimním stadionem. My zasahujeme až ve chvíli, kdy nám hlavní pořadatel nás o to požádá, protože jak si on tu situaci sám nezvládá. Takže pořadatel samozřejmě by měl mít zajištěnou bezpečnost na stadionu, měl by tam mít stewardy nebo nějakou službu, která ty drobné problémy řeší. Samotná policie zasahuje, až když je pořadateli povolána. V rolích rozběsněných fanoušků tentokrát byli jindřichohradičtí vojáci. Při cvičení byste ale rány pouze na oko čekali marně. Mladí muži z obou skupin do sebe šli opravdu tvrdě. Mistrovská Plzeň se v Uherském Hradišti představila v plné parádě. Než se stačilo Slovácko pořádně rozehrát, prohrávalo 0-1. Po rohovém kopu se ve třetí minutě dostal k míči plzeňský Bakoš a poslal svůj celek do vedení. Slovácko se však po této brance rychle otřepalo a tvrdě doráželo na hostující branku. Ve 27. minutě po akci Došek Valenta se ve vápně nejlépe orientoval Ondřejka a hlavou zařídil vyrovnání na 1-1. Domácí fotbalisté i po této brance tvrdě svírali Plzeň na její polovině. Do dvou velkých šancí se po pěkných akcích dostal domácí kapitán Došek, jenže ani jednou nedokázal skórovat. V té době se potvrdilo pravidlo nedáš dostaneš. Domácí obránce Mezlík zahrával malou domů, jenže hostující Petr Žila tuto přihrávku vystihl a hosté se radovali po druhé. Zkusil jsem jít do toho golmana a naštěstí pro mě jsem ten balón dostihl dřív než golman a pak už jsem to dával do prázdné brány. Za první poločas, a kdyby nebylo těch dvou inkriminovaných momentů při té standardní situace, při té chybné přihrávce domů, tak si troufnu říct, že takovýhle poločas jsme tady ještě nehráli. Samozřejmě pro nás byl strašně důležitý vstup do utkání, kdy jsme hned z první standardní situace dokázali střelit branku a musím říct, že to se nám na Slovácku daří, protože už je to vlastně podruhé, kdy jsme tak rychle se ujali vedení a pak samozřejmě pro nás je to obrovská výhoda, protože domácí mužstvo musí být aktivnější. Po přestávce aktivita domácího mužstva hodně opadla, ale přesto v 73. minutě měl blízko k vyrovnání Valenta, jenže hostující golman Čech jeho střelu vytlačil na roh. Hosté následně po této šanci domácích udeřili po třetí. Kolář si naběhl do otevřené obrany domácích a bylo rozhodnuto. Viktoria Plzeň porazila Slovácko 3-1. Myslím, že Slovácko nehrálo vůbec špatně. Měli šance, my jsme měli jaký šance a my jsme bohužel, nebo bohu dík pro nás, dávali góly, oni ty góly nedávali, ale myslím si, že s náma se hráli určitě výbornou partii. Musím přiznat, že druhý poločas už samozřejmě jsme neudrželi to tempo, nevydrželi jsme ani tu kvalitu z toho prvního poločasu a Plzeň už víc kontrolovala hru a začaly se mnohem víc ukazovat a ty individuální rozdíly na jednotlivých postech. Myslím si, že Slovácko hlavně v první poločase, nebo ten jejich aktivní fotbal je stál spoustu sil a v tom druhém poločase už podle mě jim trošku docházely síly a už nebyli tak aktivní jako v tom prvním poločase, a což samozřejmě byla pro nás výhoda, protože jsme měli víc prostoru, dokázali jsme si myslím i víc držet balón, nedovolili jsme Slovácku vytvořit takový tlak jako v tom první půlce. Skvělou show s vysokou sportovní úrovní nabídlo utkání prostějovských boxerů proti slovenskému Komárnu. V netradičním prostředí olomouckého nákupního centra City změřili úřadující mistři republiky síly v nejvyšší evropské lize s týmem plným maďarských reprezentantů. Nevedli si vůbec špatně. Tým vystupující v této soutěži pod názvem Prostějov Bulls byl favorizovanému celku Komárna Shark vyrovnaným soupeřem a bojovným výkonem nadchl nejen své fanoušky, ale i náhodné diváky, kteří původně přišli do City za nákupy. Zápas tak výrazně přispěl k propagaci boxu. Několika hodinovou show s bohatým doprovodným programem sledovali stovky příznivců tohoto mužného sportu a rozhodně nebyli zklamáni. Prostějované potřebovali k naději na postup do semifinále nutně alespoň remizovat, což se jim nakonec podařilo. A to přesto, že kvůli zranění jim chyběly opory Springl, Bilík a Besalian. Za prostějovské Bíky bodovali výhrami Šakaldájev, Vodárek a Novotný. Nerozhodný výsledek vybojoval Plzák.
V celkovém součtu to vyšlo právě na potřebnou remízu 8-8 a Prostějov díky této senzaci může pomýšlet na semifinále Boxing One Championship. O svém postupu budou moci rozhodnout v závěrečném kole 18. listopadu. V prostějovské Sokolovně jim bude soupeřem silný maďarský Győr. Středeční utkání se velmi podobalo předposlednímu domácímu trápení s Trutnovem. I tentokrát si totiž v úvodu souboje vybral slabší chvilku golman Marek Peksa. V brankovišti ale zůstal a postupně získal na jistotě i sebevědomí. Určitě musíme golmana podržet, protože golman to potřebuje. No. Víme, že třeba teď se mu nedaří tak, jak bychom chtěli, ale v Kolíně chytal výborně, tak doufám, že možná se mu chytá venku lepší. No. Uvidíme. Hodoniští fanoušci ale nepoznávali ani další hráče v modro-oranžové barvě, když celé dvě třetiny nebyli schopni kloudně založit útok a kombinačně překonat soupeře. Výsledkem předváděného rybníkového stylu byl děsivý náskok soupeře 0-4, nebo Jindřichohradeští hráli jednoduše a účelně. Domácí celek tak po 40 minutách byl zralý na pořádnou sprchu od trenéra Číhala. Prostě řekl, že křičet nebude, že jsme to sami pokazili, tak bychom to měli sami napravit a podařilo se nám to. Podařilo se to po senzačním obratu v posledním dějství, a to zejména zásluhou gólmana Peksy, který zabetonoval svoji klec a zmařil 3 samostatné nájezdy. Lví podíl měl i Jurásek, který vsítil jubilejní stý gól v dresu Drtičů a mohl si tak poslušný kus černé gumy odnést do rodinné síně slávy. Národní let už podle plánu vybruslil i nejúspěšnější odchovanec hodonínského Baníku v historii Martin Hlavačka, a přestože ani on nehrál bez chyb, tak zvědavým fandům předvedl své největší devizi, kterými jsou ostrá střelba a cit pro finální přihrávku. To bude přínos, já jsem proti němu vlastně hrál na Slovensku, hrál v Trenčíně, takže tam patřil mezi nejlepší, takže doufám, že teď se do toho dostaneme. Vítěznou branku v prodloužení a výhru 5-4 zařídil navrátilec Korotvíčka, jehož přínosem by měla být právě častá koncovka. On víc nacestoval teďka, jak nahrál a natrénoval, takže cestoval po Evropě, no ale z tý se hokej jako do toho se nedostane, musí chvilku potrénovat a dostat se do zápasového rytmu. Kanonýr Jurásek se postaral o důležitý gól i o 3 dny později v Břeclavi, kde se hrálo divácky bouřlivé, avšak herně opatrné jižanské derby. Hodonín ho zásluhou Fiedlera vyhrál 2-1, posunul se na druhou příčku tabulky a ve středu se může doma těšit na dalšího neznámého soupeře, kterým budou Lví z Chotěboře. Na vsetínském Lapači se o víkendu hrálo třetí utkání druhé ligy žen ve volejbalu. Domácí Austin Vsetín v černých dresech tady hostil celek TJOP Prostějov. Ve startu se lépe ukázalo hostující družstvo, které v loňském ročníku skončilo na třetí příčce. Zahřívací set vyhráli zástupkyně Prostějova 25-18. Ve druhém setu se ale s větší vervou pustili do svých soupeřek zástupkyně domácího Austinu a předvedli fanouškům na tribuně, že jako nováček v soutěži mají šanci papírovým favoritům úspěšně kontrovat. Výsledkem 25-16 srovnali stav na 1-1. V úvodu třetího dějství šli dopředu znovu Vsetíňačky, ale za stavu 8-4 se jim přestalo dařit. Začali dělat více chyb, čehož okamžitě využili hosté a šňůrou 7 bodů po sobě převzali vedení, které si už do konce třetí hry nenechali vzít a vyhráli ji 25-15. Čtvrtý set se domácí hned od začátku více koncentrovali a bylo to znát. Prostějovačky ale několika bodovou ztrátu dokázali dohnat a následovala absolutně vyrovnaná partie až do stavu 25-25. Pak přišly 2 úspěšné zákroky domácích a bylo srovnáno na 2-2. Závěrečná zkrácená sada byla znovu velmi vyrovnaná, ale po změně stran už nedokázali domácí dotáhnout dvoubodové manko. Toho Prostějovačky využili a ukončili tuto hru v poměru 15-10 pro sebe. Tím získali i první zápas 3-2 na sety. V odpoledním střetnutí byla znovu vidět bitva o každý míč. První set získali hostující hráčky, druhý naopak domácí. Následně ale na straně Vsetína přišly chyby a ty prostějovské družstvo okamžitě trestalo. Nakonec i druhý zápas vyhrál Prostějov, tentokrát v poměru 3-1.